přijde, holka bude v pohodě. No tak v pohodě rozhodně nebude. Nemá vůbec zájem o tvou přízeň. Vždycky se člověku nemůže dařit, prostě někde musí přijít jako takový jako pád. Hele, co vlastně děláme tady v té koupelně? No tak já nevím, co to děláš ty, jako já jsem tě nezval. Prostě jsem si těch prášků vzala 17, protože mi bylo 17. Opa! No nazdar. Zdar? Kam pak jedeme? Já takovýhle situaci řeším tak, že vyženu na ostří nože. Ta cílová skupina, na kterou je to zaměřený, je strašně nízká. To je oheň. Já si myslím, že pitomost prostě se dívat na nějaké časopisy, jak to vidím kolem sebe.